Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a tohle to dneska bude slibovaný video na březnový Battle Pass. Já jsem zase klasicky čekal, že budu mít v garáži tank z Battle Passu, ať můžu do toho videa zakomponovat zároveň trošku pár slov o tom Battle Passu jako takovým, plus vám tady to video poslouží jako recenze na právě Magnuse. To je takový duo videjko. Březnový Battle Pass, upřímně, dle mého názoru, jeden ze zajímavějších Battle Passů. Za prvý se mi líbí ta tématika, já mám jako rád antiku a, a prostě takovýhle celko jako e, římský/slash antický záležitosti, takže za prvý se mi Magnus extrémně líbí, jako ten tank vypadá fakt jako mega pěkně. E, Wargaming očividně najal nějaký nový grafiky a modeláře na, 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 na tvorbu 3D modelů tanku, protože ty tanky konečně začínají vypadat nějak aspoň trošku zajímavě. No a... Uh, tady ten tank je velmi zajímavý ale ještě předtím než uh, si řekneme něco k Magnusovi porovnáme se ho s M6 protože je Magnus v podstatě je jenom reskinovaná m 6 ukážeme si jeden velmi povedený replay, který se mi povedl včera a pak si zahrajeme nějaký než zahraný bitvy uh, tak pokycáme o tom Battle Passu uh, operace Koloseum. Mm, takže to bude pravděpodobně nějaká římská tématika, že ano uh, klasicky sbíráte něco nějaký, nějakou měnu za mise uh, v tomto tom Battle Passu to jsou přilbice uh, za mise dostáváte vlastně ty přilbice za 10 přilbicí máte jeden level v Battle Passu uh, klasicky mm, Battle Pass stojí 129 korun ten základní, pětikilčo ten draší, kde máte i zácný avatar plus tier skipy Battle Pass za těch 120 korun se bez pochyby vy vyplatí. Opět tady nám Wargaming nabídl docela fajn grafiku uh, toho, co všechno v Battle Passu najdeme. Že najdeme tam zase nějaké kredity. Podle mě tam je těch kreditů méně než, než minulý Battle Pass. A trochu méně goldu, ale nechci kecat, nechci kecat. Uh, jak se mu říká? Trezory, trezory, který můžete postupně naplňovat. Uh, low tier Battle Pass tanky Valentine Mark 4, uh, Mark což je... Čtyřkový Brisky Collector Light, který se dá prodat za vůbec teďka nevím kolik goldů, ale to můžeme velmi zis rychle zjistit, protože já ten tak samozřejmě mám. Valentýna můžeme prodat za 100 goldů, takže kdybyste někdo prostě nechtěl hrát Valentýna, chtěli 100 goldů, tak uh, tohle to je taky možnost. No a samozřejmě nesmíme opomenout, kamufláže spoustu boostrů, pětinásobky, trojnásobky a a tedy, což je jako určitě fajn věc. Uh, Pozadí, pozadí z tohohle Battle Passu, který sám nám odemkne na posledním, posledním týru, je docela pěkný, mě se při ně líbí, asi se mi líbí asi úplně nejvíc ze všech Battle Pass pozadí, který zatím v týře byly, takže já se těším, až budu mít 80. level. A pak tady jsou kamufláže. Kamufláže samozřejmě je nějakým způsobem římská tematika. Uh, takhle, tadyhle, je, vidíte? Mně se upřímně moc ty kamufláže nelíbí. Líbí se mi tady ta žlutá, ten uh, sekutor. Ten sekutor vypadá docela pěkně, ale jinak to není bohužel nic pro mě. Co, co se týče avatarů, tak opět ty avatary jsou fakt pěkný. Uh, ten, kdo je dělá, tak si s tím vyhrál. Uh, takže pokud sbíráte avatary, tak, tak z tohohle budete mít radost. Uh, Magnus. Magnu se získáte na 35. týru Battle Passu, samozřejmě pouze pokud máte Battle Pass koupený. A co to vlastně je? Mm, je to opravdu pěkně přeskinovaná M6 s animovaným orlem, který, který, takhle přilítne na ten tank. Vypadá to fakt pěkně, vypadá to fakt pěkně. A je to v podstatě, dá se říct, lepší M6. -ka. Proč lepší M6 zero? No, <laughs> To si úplně, to si úplně okamžitě ukážeme na uh, Blitzhangaru. Uh, tadyhle máme m 6 a tadyhle máme Magnuse. Tak já si to dám takhle vedle sebe a porovnáme si Magnuse a m 6 uh, Nalevo Magnus, napravo m 6 A už jenom takhle z prvního pohledu vidíte, co má lepší armor. Uh, já možná vypnu webku, ať, uh, ať vám nepřekáží. A je to daný přesně proto, nebo tím, že Magnus má prostě Space Armor na věži. Tadyhle je ta přilbice, ten Space Armor má imitovat, že jo, přilbici s No a to samozřejmě funguje jako Space Armor. Tím pádem ta věž, jak vidíte už jenom na těch číslech, tak je mnohem lepší než tý, než, než tý M6. S tím, že M6 má tadyhle weak spot v podstatě tadyhle na té střeše. Uh, což vy tady nemáte, protože tady, má, tady máte ten Spaced Armor. M6 má taky docela slabý, takhle boky věže, což vy nemáte. Vy máte boky věže jako vodosilnější. silnější. Plus, uh, vidíte, že tadyhle M6 má tadyhle ten, já nevím, co to je, nějaký Prugles. Uh, ten máte taky o dost lepší. Máte 160 mm místo, místo 127. Uh, celkově ten pancíř z toho Magnus je docela výrazně lepší. Uh, I tady dole úplně na vaně vidíme, že, že, že tady je zesilněný místo. Uh, to samý platí o bocích, nebo boky, boky jsou více stejně silný, 86 mm, ale Magnus, Magnus má tadyhle vzadu ještě Space Armor, uh, který je schopný něco málo nějaký rány vám požrat. Uh, přece jen je to 26 mm Space Armoru, který pod správným uhlováním dokáže být docela efektivní. Samozřejmě H, na to si musíte dát pozor, H jsou u uh, jak M6, tak Magnuse, docela problém, z nějakých vě větších děl můžete M Magnuse párat hečkama. Uh, ale overall, uh, ten tank má opravdu hodně dobrý armor, M6ka potom, jaký dostala buffy v minulosti, hlavně teda svého pancíře, tak je velmi silný tank, to stejný jako ta jedna Hevina, ale mm, nevím, uh, je to je to prostě velmi, velmi dobrý tank. Uh, povedla se mi, povedla se mi druhou hru s tímhletím strojem, Včera na streamu jedna fakt pěkná hra, uh, proto tam mám tyhle ty statistiky. Uh, ten replay si ukážeme, ten replay si ukážeme. A pak si dáme nějaký naživo zahraný bitvy. Hmm. Co se vybavení na Magnu se týče. Tak, mm, já jsem zvolil, samozřejmě nabiják. Uh, uh, mám tady oba, oba sloty na lepší aim time, protože... Či celkově. Chování tohohle děla, a čas zaměření je docela dost dlouhé, to znamená, dle mě je potřeba to zlepšit. Mám tady obranný systém, mám tady lepší hápka, což ale si dovedu představit, že byste někdo mohli vozit ten armor, protože ten armor by fakt mohl jako něco málo jako pomoct. Uh, nástroje, optika, akcelerátor a dur, uh, zlepšený systém doručení doplňků. Co se munice týče, 52 kousku munice, takže máte hodně, hodně variability, hodně variability, uh, na AMO setup, Já mám 25, 21 6 A můžete si to tam hodit víceméně, jak chcete. Co se zásob týče, mám tady obě žrádla a velký motor a samozřejmě obě opravy a adrenalín. Mně teď vlastně došlo, že jsem vůbec uh, nějak nezměnila staty toho tanku. No tak a. a. Armor jsme už projeli, uh, podíváme se na dělo. Je to stejné dělo, nebo velmi, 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 velmi podobné dílo jako má M6, to znamená 160 AP pene, 243 Gold Penen, což je velmi pěkná Gold pene, i proti sedmičkám budete schopni něco udělat. 1840 DPM, jako velmi podobný DPM, konel jako úplně stejný, jako má M6, 225 Alpha, což je velmi příjemný. Uh, máte 10 stupňů deprese, což vám úplně, úplně předurčuje k tomu, abyste hráli Haldown a s tím, že když tenhle ten tank hrajete v Haldownu, opět se tady můžu podívat na toho Magnuse, tak uh, pokud hrajete v hold downu a použijete všech 10 stupňů deprese, tak ta věž se stane opravdu velmi, velmi těžko průstřelná. V podstatě, že žádná pětka, žádná šestka vás tam nebude schopná spolehlivě probít. Neříkám, že vás nebude schopná probít, nebude schopná vás spolehlivě probít. To je velký rozdíl. Takže dělíčko velmi v pohodě, uh, co se pohyblivosti týče, maximálka 38, uh, což je docela málo, jste za plečko jedinců, máte 10, takže to není úplně nějaký super rychlik, ale máte 17,5 hodin na tunu, což je na hevenu docela slušný. No a a tak, mm, já si myslím, že to jako teorek Magnusově stačí, ne? Já si myslím, že jo. Uh, tak, já teda tady ještě velmi v rychlosti, to se omlouvám, to jsem uh, měl si nastavit. Předtím, každopádně, já si tady uh, hodím ten replay s tím Magnusem, který jsem zahrál včera, a uh, podíváme se na Mkovou bitvu. Byla to krásná hra. Uh, v naprosto jako ideální matchmakingu. Tohle to je pře prostě přesně matchmaking, který, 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 chcete. Dobrá mapa, kde můžu hrát haldou na midu. Uh, super matchmaking, mám proti sobě nějaký čefíčka, nějakýho enemy magnuse, nějaký VKčka, nějaký pětky. A tohle to je přesně takový ten uh, doporučený scénář k tomu, abyste měli dobrou bitvu. No, já jsem se teda rozhodl uh, jít na mid, mám 10 stupňů deprese, tak proč bych toho nevyužil? Uh, na začátku bitvy, na začátku bitvy tady máme tuhle tu pěknou animaci toho orla. Uh, ten tank se mi fakt líbí. Napište mi do komentářů, jestli se vám ten ten story vizuálně líbí, protože mě jako opravdu jo, opravdu jo. No, jedu teda na mid, uh, vidíte, že v celku bez problému se dostanu na tu maximálku těch 38, docela bez problému si tu rychlost tak nějak trošku držím i do mírného kopce. No a tadyhle jsem našel Magnuse. A tady je přesně to, o čem jsem mluvil. Já jsem ho trefil do boku, tohle mělo probít prostě. Nebo takhle. Normální M6 by to probilo, ale já jsem ho trefil z boku, takhle jsem do těchhle těch Space Armorů. A přesně to je to, o čem mluvím. Ty Space Armory tadyhle vás kolikrát opravdu někdy zachrání. Takže, bohužel tadyhle jsem nedal žádný damage, ale tady si už reputaci napravím do boku, toho prémiového chrchla, který dostal při nějakou dobu Buffy a armoru a, a budu s ním mít docela problém tady tu bitvu. No, Magnus, Mag Magnus nějak zůstal mi stát bokem. Tak uh, proč ne? Já mám o dost lepší pozici, přes jenom v Haldownu. A. Ne, nehrál to úplně nejlíp tady ten týpek. Co se týče našeho týmu, tak my máme uh, tři, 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 tanky tady u Ačka, něco tam kempuje Bčko, nějaký enemy tanky na Cčku, uh, naše heavy nekempí na tady redline, uh, protože s BDRkem přece nemůžete udělat nic lepší, než se postavit na ukempený kolej na redline. No a já jsem se teďka rozhodl přezdít iniciativu tady na krásný rosa 245, to fakt jako zabolí třeba pětky. Uh, třeba takovýmu štugovi dáte v podstatě polovinu HPček, pokud si takhle hajrolnete. A já jsem se rozhodl předvít inicia iniciativu tady u toho ačkovýho kepu a říkal jsem si, že tady budu muset začít využívat uh, nějaký svý HP, protože uh, ta naše Panzer 54 právě umřela, a já jsem tady tím pádem zůstal ne sám proti třem, já mám za sebou ještě ještě toho Tech 3 Churchilla, ale přece jenom měli bychom tady vyřešit, tenhle ten flank. Tak, já jsem si tady dával hrozný pozor, uh, to je můj zlozvyk trošku z desítek, že kdekoliv na mě cokoliv píkuje, tak já jsem hrozně opatrný. Uh, ty šestky se hrajou úplně jinak, prostě ty hápka tam můžete tradovat, ty hráči tam jsou overall o dost špatný, tady vidíte prostě, uh, jak jsem tady ty chudáky mlátil, oni mi doteď nebyli schopni dát ani jednu ránu, vlastně až teďka ten Magnus. No a tím pádem, já, jo, takže Magnus, ty jsi, ty jsi měl ránu, jo, půc. Takže zabil jsem Magnusa, Teďka musíme zabít do Churchilla. Já ho tady samozřejmě e, neprobiju, což je nepříjemný, no a ne, najel mě Štuk. E, štuk dostal dvě rány a Štuk nezajel. Štuk dohrál. Takže Štuk doštugoval a já mám tady svůj druhý kill, už mám 2100 damage a pořád mají naživu na čtyři tanky. Teďka jsem zkoušel zabít to Churchilla na tu střechu, bohužel jsem ho třeba už tak po 84. bouncenul tady tu bitvu. A řekl jsem si, OK, nechám chrchla chrchlem, budu tady mlátit tu veku. Už jsem teďka věděl, že mám docela slušný damage, takže jsem uh, si šel spíš pro ten damage, protože přece jenom já jsem věděl, že uh, bylo to samozřejmě hra na streamu, chodíte na streamy, uh, bylo to hra na streamu, už jsem věděl, že mám dva 2 kg, takže jsem doufal, že by to mohlo být nějaký emendo, takže tady se ještě musíme domlátit, uh, domlátit toho chrchla s tím, že uh, tady teďka bude... Souboj mezi mnou a tím naším churchillem o ten kill, samozřejmě se ho podařilo vyžrat mě. No a teďka jediný, co vlastně už musím jenom taky je dojet si pro to VKčko, Doufám, že si stihnu dát je, ještě nějaký rány. Což se povede, dávám tady VKčku první hit. Mířil jsem mu na pás, bohužel jsem ten pás netrefil a povede se mi tady ještě bude se mi tady ještě kill shot na to VK. Ono mi se totiž teďka takhle nadsouvá krásně. Takže válečník, 4 killy, 3000 damage. Uh, já si myslím, že docela pěkná demonstrace síly tohoto tanku. <kly> Tenhle ten tank taky v podstatě uh, jenom o kombinaci halldownu, pancíře na věži a ty alfy. Prostě hrajte píkobu, Mějte vždycky nějaký hold down, píkněte si, dejte ránu, zajďte si. Pravděpodobně vaše věž něco bouncne, až si nabijete a takhle to můžete opakovat do, do aleluja, dokud nevymlátíte celý enemy tým. Hmm. Bylo Byl to Mko, byl to válečník, byl to High uh, skoro 12 base to což byla docela pěkná bitva, Uh, 22, 21, 18 efektivka, co si týče kreditu 83 tisíc, uh, ten tak očividně malinko jako vydělává, má trošku uh, zlepšený koeficient. Takže, takže tak. Uh, to by byl teda replay, který jsem měl pro vás připravený ze včerejšího streamu. No a teďka už se teďka už se plynule přesuneme na iPad scénu. Uh, kde si dáme nějaký naživo, naživo zahraný bitvy s Magnusem. Třeba tak, třeba tak jednu nebo dvě nasadím si svůj touch gear, uh, značka mých vlastních návleků na prsty, pro hraní, na dotykáči, protipocení, odkazy, když tak v popisu videa, anebo uh, v komentáře v sekci připnutý. No a máme tady, máme tady uh, nějakýho Magnuse. Je uh, já jenom ještě v rychlosti, v rychlosti tadyhle mi trošku haporuje zvuk, takže já za to se omlouvám, já teďka jenom chviličku nebudete mít obraz, ale to vám, dneska, to vám hnedka, to vám netka napravím. Uh, ano, mohl bych to vystřihnout, já se omlouvám, ale já jsem prostě na to línej. <laughs> Dobrý, už zpátky. Tak, teďka by to mělo už v pořádku. Tak, pecka. Tak jo, um, dáme si teda jednu nebo dvě hru s Magnusem a ukážeme si ještě nějakou demonstraci toho tanku. A doufám, doufám, že se mi bitva aspoň, aspoň malilinko podaří. Tak, loadujeme do hry loadujeme do hry. A, hm... Mm, a tak, došlo mi slova, došlo mi slova ohledně tohoto toho tanku. E, napište mi do komentářů, co si myslíte o tomhle battle passu, e, jestli se vám líbí odměny z něj, jestli se vám líbí tank z něj, e, případně třeba proč si Battle Pass nekoupíte, pokud, pokud Battle Pass nebudete kupovat. Rozhodně můžeme rozjet opět nějakou debatu e, v komentářích. Pod posledníma dvěma videama se Smasherem a Anilátorem je v součtu už třeba takových 400 komentářů, což je obro, obrovitánský číslo. Já se snažím většinu vě, vě, většinou komentářů číst, Nereaguje, nereaguju úplně na všechny, e, jenom na ty nejzajímavější, jenom nebo na to, který mám jako opravdu se říct, ale určitě neváhejte dropnout svůj názor na tenhle ten Battle Pass do komentářů a budu rád, když se tam opět rozvine nějaká, nějaká debata. To bude docela zajímavá rána na Magnuse teda, jako to, za takovouhle ránu se nezlobím. Vidíme, že enemy týma dva Magnusy, my máme taky dva Magnusy, tak je, Magnus, let's go. Tak, dostávám teda z kasty, no což jsem si dál bacha. Dostávám z kasty. To se mi nelíbí. To má nějaký metko. Ale Magnus dostává taky pěknou bídu a teďka hlavně vystřelil. To znamená, že já využiju toho, že na se jsme treknout. Bohužel bez damage. Naš Magnus taky vystřelil. Já si nabiju gold, ať mu dám uh, damage i přes ten trek, protože se ho teďka potřebuji, potřebu, aby zůstal treknutý. Uh, Magnus vystřelil. A mě krásně vychází reload, aby ho tady držel na treku a zabil ho, což je naprostá pecka. No, ze zadu mě bounce Nightmare, to je, nebo to je pravděpodobně to jediný, co má Alfu 280 a z kasty dostávám střelbu, to, je to znamená, že já tady dropnu dolů protože se mlátit to Magnuse. Bylo by úplně super, kdyby mi s ním můj tým pomohl, protože už jsem ztratil nějaký HPčka. Tak, kill, padl mi vykřičníček krásně CR, takže bez problému. No a můžeme to pušnout klidně asi malinko dál. Tak na bázi mají uh, tu Panzer 4G, pro který si pak můžeme dojet. Každopádně teďka tadyhle bude ten Nightmare. Tady je ten Nightmare. Tady je boys. Tak uvidíme, jestli jsem ho trefil na blinda, či nikoliv. Trefil jsem ho na blinda. To bylo úplně jasné, že tam stojí. A, a radši si nabiju go. Okay. Chtěl jsem říct, že radši si nabiju gold, kdybych ho bouncenul, ale já jsem ho ani nebyl schopný trefit, to nevadí. Matilda Black Prince, snadný cíl. A vidíte, že ta alfa těch 225 na té 600, když si prostě rolujete třeba 250, tak s adrenalinem těch 6 vteřin, ne, 10 ran v minutě, tak to DPM tam přece jenom opravdu je. Tak, uh, další kill. Možná s trošičkou štěstí se mi povede ten kill na to Nightmare, což se mi povede, pecka, takže třetí kill. No a dojedeme si pro toho Rudolfa. Už mám 2000 damage, 3 kily, tohle je náběh na docela hezkou hru. je uh, to velmi, velmi dobrý tank ten Magnus. Bohužel náš tým kepuje, což je docela nepříjemný. Enemy tým má ještě full HP škodu T T25 a Rudolfa, který je tady boostlej. Bohužel náš tým to asi, náš tým to asi kepne. Ne, Rudolf už jde dekepovat, pecka. že by bylo super, kdyby to teďka dekepl. A což se povedlo, nice. A já se, hm, teďka se musím vybustit podobně jako ten Magnus. Musím se dojet ještě pro nějaký čísla. A ta Škodovka je na tom hilu, která teďka, teďka ji budu moct střílet. Jeď Magnusy, Magnusy jeď, Magnusy jeď. Tak, ahoj, ahoj, ahoj Škodovko. Tak, on mi, on může docela nepříjemně namlátit, takže si na něj musím dát pozor. A převejšil se se mi vyplatí z časových důvodů o, si pro něj dojet na tu kastýli, jakože nahoru na ten kopec. Možná, škoda, tady jsem doufal, že mi štěstínu killshot na toho Rudolfa. Každopádně Škodovka zatím stále zůstává na hillu. A tím to znamená, že já můžu jet beztrestně pro něj na hill. Doufám, že v moment, kdy já dojedu na kopec, tak on třeba spadne dolů. <laughs> tak, ale už jsem skoro tam. Už jsem skoro tam. Jeď, Magnus, jeď, han, han. Tak, ale, jo, pravděpodobně ta Škodovka by měla být moje. Uh, jsem jediný tady na tom kopci a nikdo jiný ho nebude moc úplně úplně efektivně mlátit. Hlavně ta Škodovka teďka vymlátí půlku toho našeho týmu, protože má prostě OP6. op, OP šestku. No a tadyhle, uh, víte, prostě ta alfa, ta alfa je tak strašně příjemná na tom tanku. Už mám, 3000 už mám tři damage, tři kily budu moc když se mi povede ten tady ramadánek a killshot. Takže jestli tohle nebude m tak se budu opravdu hodně zlobit. 4 čtyři kily před tři tisíce damage, já si myslím, že úplně krásná hra. Ten tank je fakt dobrý. Ten, ten, ten tank je opravdu dobrý. Byla to první třída, dobře, dobře. První třída, válečník High caliber ocelovka, 3200 damage. Enemy tým měl 3 nuly, uh, enemy si bohužel moc nezahrál, ale já si myslím, že zatím úplně superový bitvy s Magnusem. Nakonec teda uh, tři bitvy, 100 win rate, 2700 průměr s šestkou. Hmm. To samozřejmě jako klesne. Respektive já jako se už moc rád nebudu. Uh, já jsem vám chtěl udělat videjko. Ať, ať si můžete udělat názor. Já nejsem člověk, který nějak hraje moc šestky. Ale, ale tak. Tak jo, tohleto video už má skoro 22 minut. To znamená, že já to asi tady ukončím. Závěrem tenhle ten Battle Pass rozhodně kupte. Jestli máte volných 129 korun, tak se to rozhodně vyplatí. A už, už jenom kvůli tomu tanku, uh, už jenom kvůli těm výhodám, Battle Passy jsou prostě worth. Tak jo boys, doufám, doufám, že se vám video líbilo, uh, budu moc rád teda ještě jednou, když mi napíšete do komentářů váš názor na tenhle ten Battle Pass a na Magnuse, jestli už máte, jak se vám s ním hraje a tedy a Moc krát vám děkuji za sledování, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte hodit palec nahoru, pokud, pokud jste nový, neumím mluvit, pokud jste nový, tak nezapomeňte odebírat, podívejte se do popisu tohoto videa nebo do komentářů. Jsou tam odkazy na náš komunitní Discord server, na Xero Instagram a, a samozřejmě na TouchGear a Godlike, takže nezapomeňte zkontrolovat. Moc krát děkuji všem členům za podporu tady toho kanálu, je vás tady už 160, to je úplně hrozně moc, děkuji za vaši podporu hrozně moc, byste i někteří z vás chtěli podpořit členství je má odemknout tak zajímavé výhody tady na kanále, tak můžete v popisu od videa naleznete samozřejmě odkaz. Takže tak, tak jo, děkuji moc krát, že jste tohleto video schlídli až sem. doufám, že se vám líbilo a budu se na vás těšit někdy u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zadní se mějte moc pěkně a ahoj.